jak se můžete vyhnout placení daní z prodeje cenných papírů, nemovitostí a nebo třeba i bitcoinu. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager Cimpel a partneři. V životě máme jenom dvě jistoty, smrt a daně. A na to, jak tu jistotu těch daní v některých případech můžete obejít, se teď podíváme. Cenné papíry vám nabízí možnost využívat tříletého daňového testu. To znamená, po třech letech můžete ty cenné papíry prodávat bez ohledu na to, jak velký zisk máte, aniž byste ho museli danit. U nemovitostí ten daňový test nám prodloužili na 10 let, to znamená, pokud vlastníte nemovitosti jako fyzická osoba, tak po 10 letech můžete tu nemovitost prodat a zase je jedno, o kolik dráž jste ji prodali, nemusíte ten zisk danit. U kryptoměn a nebo dalších podobných alternativních aktiv se už ale daní nevyhnete. To je typicky třeba, když koupíte bitcoin a koupíte ho za 1 000 000 korun a měli jste štěstí a koupili jste ho před mnoha lety a dneska stojí třeba 8 milionů nebo 10 milionů, tak v případě jeho prodeje budete muset těch 9 milionů uvést do daňového přiznání a zdanit je 15%. No a to se samozřejmě většinou investorům nechce. Existuje ale způsob, jak můžete tu daň legálně z toho prodeje nezaplatit. A teď se pojďme podívat na to, že se to vztahuje na situaci, kdybyste potřebovali třeba ty svoje cenné papíry prodat v jiném okamžiku, nebo respektive dříve než po třech letech. To znamená, koupil jsem za třeba 10 milionů, ono mi to vyrostlo a já potřebuji po 2 letech prodat, ale aktuální hodnota, protože trhy rostly rychle, tak je třeba 13 milionů a já bych z těch 3 milionů musel platit daň a to nechci. Stejně tak koupil jsem nemovitost a chci po 5 letech prodat, protože nastala situace a já ty peníze potřebuji dřív, než jsem počítal. A u toho bitcoinu jsme se bavili o tom, že to může nastat kdykoliv, protože tam se po týdně standardně nevyhnu. Můžete udělat jednoduchou transakci. A nebo já ještě uvedu situaci, kdy se můžete té daně zbavit. My často řešíme situace s našimi klientama, kdy mají prostředky na jedné straně a na druhé straně mají děti nebo jiný svoje členy rodiny, kterým chtějí nějaké prostředky poskytnout. Takovým typickým příkladem je to, že vaše dítě třeba se rozhodne v 18-19 letech, že by chtělo studovat vysokou školu v zahraničí a vy víte, že vás studium na takové škole bude stát třeba 5 milionů korun za tu celou dobu. Nebo vaše dítě dostudovalo školu vysokou, střední, začalo pracovat a chtělo by se postavit na vlastní nohy a pořídit si nějaké vlastní bydlení. Žádná z nemovitostí, kterou mu nabízíte, není úplně to, co by si představovalo, nebo chce bydlet v jiném městě, než mu nabízíte vaše volné nemovitosti. A tak přichází situace, kdy bude chtít koupit nějakou nemovitost. To jsou takový dva nejčastější scénáře. Někdy nastává i scénář to, že se vašemu dítě narodí dítě a chcete ho nějakým způsobem finančně třeba podpořit. Máte dceru, tak aby byla i trošku nezávislá na mateřských, zase k ní chcete dostat třeba 1 000 000 korun. Na pořízení toho bydlení můžete chtít poslat 1 500 000 pro toho, jak moc jste štědrý a co vám ta vaše peněženka umožňuje. No a právě v tuhle chvíli můžete využít cesty k tomu, jak optimalizovat prodej některých svých aktiv, který byste museli jinak danit. Protože v případě, že tomu vašemu potomkovi nebudete darovat peníze, ale budete mu darovat například ty akcie, které máte ještě před daňovým testem, nebo tu danou nemovitost, kterou sice to dítě nepotřebuje, ale může po prodeji inkasovat peníze, které může použít na nákup jiné nemovitosti, a nebo mu můžete darovat nějaké množství kryptoměn, který bude odpovídat té aktuální tržní hodnotě třeba těch 5 milionů, který mu chcete darovat. Pokud tohle darování uděláte bezúplatně, darujete mu je, tak vy jste neprodali, to znamená darujete bezúplatně, takže vám nevzniká žádná položka, kterou byste museli uvádět do svého daňového přiznání jako příjem.
a vaše dítě dostává vlastně darem tohle aktivum a dostává ho v nabývací hodnotě, která odpovídá aktuální tržní ceně toho aktiva. To znamená, on dostane ty akcie nebo bitcoiny nebo tu nemovitost s nabývací cenou, která odpovídá tomu, za co on to v tomto okamžiku prodá. To, že jste vykoupili ty bitcoiny za milion, ale dneska stojí 10, je jedno. Vy mu dáváte 5 milionů bitcoinů, z té vaší hodnoty třeba 500 000, a těch 5 milionů je to, co to vlastně v tuto chvíli jakoby nakupuje, on to za to nabývá. To znamená, když to dítě obratem prodá to daný aktivum, akcie, nemovitost, anebo tu kryptoměnu, ten bitcoin třeba, tak on bude do daňového přiznání uvádět případně jenom ten rozdíl, který tam je mezi tou cenou, za kterou to nabil a za kterou to prodává. Nějaký rozdíl tam pravděpodobně bude, protože cena těch aktiv se v každém okamžiku hýbe, ale ten rozdíl bude pochopitelně malinký. Bude třeba v rozptylu několika dní, než se mu povede vyřídit transakci. Nebo u té nemovitosti bude třeba v rozptylu několika měsíců, než se teda ta nemovitost prodá. Ale bude samozřejmě dramaticky menší než ten, který jste vy nabrali od začátku. Takže darováním tomu vašemu přímému příbuznému, kde můžete darovat vlastně, ani byste museli platit darovací daň, tak můžete vlastně smazat v podstatě ten zisk, který jste doteďka realizovali. Pozor ale na jednu věc, tohle nesmí být účelová transakce, to znamená, nesmí to být tak, že vy to tomu dítě darujete, ono to prodá, řekne, že to je bezdaňový a vám zpátky daruje peníze. Jo? Finanční správa není hloupá a tuhle transakci samozřejmě rozklíčuje a ve většině případů pozná. Takže nedělejte to účelově, nedělejte to s cílem jako obejít a krátit stát na daních, dělejte to pouze ve chvíli, kdy vy reálně k tomu dítěti ty aktiva potřebujete dostat, chcete mu ty peníze dát, třeba na ty studia, nebo na to pořízení bydlení, a tak mu je nemusíte dát v penězích, ale můžete mu je dát v těch aktivech, kde vám tato položka daňově pomůže optimalizovat vlastně nějaký zisk. Zároveň ještě doplním, že ta transakce většinou není úplně tak jednoduchá, že by stačilo jenom, že mu převedete třeba ty kryptoměny z vaší peněženky do jeho peněženky, nebo že tu nemovitost na ní jenom přepíšete. Bude potřeba třeba typicky u těch nemovitostí nebo u té kryptoměny, aby byla ta transakce posvěcená nějakým daňařem. Budete pravděpodobně muset dělat nějaký znalecký posudek o ocenění nemovitosti, aby byla jasná, jaká je ta cena, za kterou mu to darujete, nebo znalecký posudek na hodnotu toho bitcoinu. U těch cenných papírů to není takový problém, tam je ta cena objektivně oceněná trhem, to znamená, tu znáte. Ale u těch aktiv, kde to není takhle jednoduchý, to ocenění je potřeba udělat a je vhodný, aby ta transakce prošla rukama daňového poradce, aby ji posvětil, aby vám na to ideálně dal razítko. Ať máte jistotu, že když ten finančák se přijde na to ptát, tak máte nikoho, kdo bude tu transakci vysvětlovat a kdo si obhájí ty kroky, které jste tam udělali. Ale i když to bude stát nějaký peníze, bude to stát nějaký tisíce nebo nějaký nízký desítky tisíc třeba to ocenění, tak pokud se vám jedná o transakci, kde jste třeba skutečně na tom kryptu vydělali 5 milionů, nebo na té nemovitosti, když vidíte, jak rostou ceny, tak ona skutečně po těch 5-6 letech klidně může být v souvislosti s těma posledníma lety na násobku té ceny, tak tam už si můžete spočítat, že na každém milionu zisků ušetříte 150 tisíc a to vám mnohonásobně zaplatí ty náklady, které s tou transakcí budete mít. Takže přemýšlejte nad tím majetkem komplexně, nedívejte se na dary vůči dětem pouze v hodnotě peněz, dívejte se na to, jaký majetek na ně třeba můžete transferovat, který oni si prodají. Stojí to za to a ta daňová úspora pak není malá, za prvý, a za druhý je zákonná. Nedopouštíte se tím žádný daňový nelegální optimalizace, ale děláte klasickou transakci, která je možná a ten finanční úřad s ní nebude mít problém. Tak, na závěr řeknu, že nejsme daňaři. Vždycky tyhle ty kroky konzultujte se svým daňovým poradcem nebo s účetním, ať máte jistotu, že to je v pořádku. Já vám teď dávám jenom ten nápad, který můžete předeslat a můžete mu navrhnout, jestli by to nešlo udělat takhle, on nad tím může přemýšlet. Ale to poslední slovo má vždycky nějaký váš účetní nebo daňař, nebo když jste naším klientem, tak náš účetní daňař, který vám to posvětí.
Tak to je všechno dneska. Díky za pozornost. Nezapomeňte odebírat, teď vám neutečou i další videa a já se budu těšit zase brzo na viděnou.